Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás už u dnešních aktualit. Prosazujeme, aby se uznávaly protilátky a chceme, aby se v září vrátili děti do škol bez podmínek, bez omezení, bez nutnosti očkování, bez povinného testování a bez roušek při výuce. Odmítáme dělení společnosti na očkované a neočkované, jelikož řada občanů se nechce očkovat například ze zdravotních důvodů nebo z důvodů, že mají protilátky. Ministerstvo zdravotnictví by mělo legislativně upravit opatření v rámci uznávání protilátek proti covidu jako dokladu bezinfekčnosti i případné třetí dávce očkování, o které se čím dál více spekuluje. Pro širokou veřejnost hladina protilátek v současné době definována není a současná právní úprava tyto skupiny občanů trvale diskriminuje. Mezi ně patřím i já, protože já mám také protilátky, podle všeho jsem prodělal covid bezpříznakově a přesto mě vláda diskriminuje. A já opravdu nevím, proč bych se měl nechat očkovat, já očkovaný nejsem, protože mám protilátky a když jsem mluvil s doktorkou o tomto svém výsledku, tak říkala, že mi ani očkování nedoporučuje v případě, že mám protilátky. A takových jako já, tak těch je v České republice 100 000 občanů, kteří mají dostatek protilátek, protože již covid buď to prodělali, anebo jsou očkovaní. Navíc podle odborníků těmto osobám další vakcinace by mohla ublížit. Stát by zároveň měl tyto testy na protilátky nejen plně hradit, ale také uznávat. Prosazujeme normální život pro naše děti. Chceme svobodně mluvit, myslet a dýchat. A jsem rád, že už konečně i premiér Babiš a vláda začíná uvažovat o uznávání protilátek, protože já na vládu apeluju už několik týdnů. Mluvil jsem o tom přímo i s ministrem zdravotnictví Vojtěchem, apeluji i na premiéra, aby ty protilátky uznávali. A oni to nechtějí uznat. Oni to nechtějí uznat, přitom například sousední Rakousko to uznává. A tak snad se ta moje snaha, ten můj apel na tu vládu, protože my jsme bohužel v opozici, tak snad to bude mít nějaký zdárný výsledek. A konec konců v říjnu jsou volby, takže pak už to budete mít v rukou vy občané, jakým způsobem rozdáte nové politické karty. A pojďme k dalšímu tématu. Odmítáme povinné očkování a nátlak vlády na občany. Hnutí SPD prosazuje konzistentní postoj. Kdo se chce očkovat, ať se očkuje. Kdo nechce, ať není diskriminován. Pakliže vláda vyžaduje na lidech testy, tak je musí lidem také proplácet. Hnutí SPD zásadně odmítá tlak na povinnou vakcinaci proti covidu, přičemž ministerstvo zdravotnictví řízené Adamem Vojtěchem za hnutí ANO nutí občany k vakcinaci například různými dárky, například teniskami. Přitom povinné očkování není možné i podle výkladu renomovaných právníků nařídit, kromě určitých vybraných profesí. Zdravotníci například musí být očkovaní proti hepatitidě B, jinak by nemohli povolání lékaře vůbec vykonávat. Hnutí SPD se jasně vymezuje proti povinnému očkování proti covidu, navíc stále ještě takzvanou experimentální vakcínou, tedy vakcínou, u které neproběhl standardní vývoj a standardní schvalovací proces v obvyklé délce 18 měsíců. Hnutí SPD prosazuje dobrovolné očkování proti covidu bez diskriminace neočkovaných. Pojďme k třetímu tématu. Piráti, KDU, ČSL a část ČSSD blokují zákon SPD proti zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Podporují tak nepřizpůsobivé. Minulý týden byl opakovaně na pořadu jednání sněmovny v rámci mimořádné schůze bod k návrhu SPD, kterým je schválení novely zákona o pomoci hmotné nouzi. To znamená takzvané ukončení zneužívání dávek takzvanými nepřizpůsobivými. Zákon ale blokují hlavně Piráti a už opakovaně, kteří podporují nepřizpůsobivé, ale s nimi i KDU, ČSL a část ČSSD. Přitom jde o novelu zákona, která umožní úřadům efektivnější kontrolu v oblasti možného zneužívání těchto dávek nepřizpůsobivými a současně povede k významné úspoře veřejných prostředků. Tento návrh zákona z pera SPD přinese úsporu přibližně 500 000 000 Kč, které právě můžeme přesunout ke slušným lidem. Ty dávky, které zneužívají ti nepřizpůsobiví, je potřeba omezit výhradně na osoby, které se dočasně ocitly bez vlastního přičinění v hmotné nouzi. To znamená, aby to skutečně byly dávky pouze
pro ty občany, kteří se ocitli ve skutečné hmotné nouzi. A snaží se z této situace vlastními silami aktivně dostat a těm, kteří objektivně pracovat nemohou. Hnutí SPD bude nadále tento zákon prosazovat. V případě neschválení totiž dojde k situaci, kdy stávající sněmovna již nestihne tuto pro SPD klíčovou novelu projednat a schválit. Pro SPD je zásadní konec zvýhodňování nepřizpůsobivých občanů a diktátu menšin. Na této mimořádné schůzi, ale i díky hlasům poslanců SPD, prošlo zvýšení finanční odměny pěstounům, kteří se starají například o zdravotně postižené děti. Takže na té skončené mimořádné schůzi minulý týden jedna věc prošla pozitivní, ale druhá věc, bohužel to neustále blokují Piráti. Tak a poslední dnešní závěrečné téma, takzvaný demoblok, to znamená, to jsou ti Piráti, STAN, ODS, KDU, ČSL a TOP 09, politizuje situaci okolo ředitele BIS, Bezpečnostní informační služby, Michala Koudelky, ať vláda navrhne nového ředitele BIS. Na politické a mediální scéně posledních dnech probíhá finále v uvozovkách dramatu o post ředitele Bezpečnostní informační služby. Mandát současného ředitele BIS Michala Koudelky totiž 15. srpna skončí. Současná vláda ANO a ČSSD se chová alibisticky, otálela s výběrem dalšího nominanta a nyní svádí odpovědnost na bezpečnostní výbor sněmovny. Jedná se o politizaci celé věci ze strany tzv. Demobloku, tedy poslanců ODS, KDU, ČSL, TOP 09, Pirátů a STAN, kteří iniciovali v této věci na pátek 13. srpna svolání mimořádné schůze sněmovny, kde by se tato problematika měla projednávat. Přitom se jedná výhradně o situaci, kdy ředitel jednoho úřadu státní správy buď to zůstane ve funkci, nebo bude nahrazen někým jiným. Hnutí SPD je přesvědčeno, že premiéra vláda ANO a ČSSD by v této věci měla urychleně jednat a neprodleně navrhnout nového ředitele BIS, kterého by měla následně projednat v bezpečnostním výboru sněmovny a následně jej jmenovat. Potom je mimořádná schůze k tomuto bodu plánovaná na 13. srpna zcela zbytečná. Je potřeba schvalovat zákony pro lidi a nikoliv, aby se sněmovna zabývala věcí, která je plně v gesci vlády České republiky. Tak to byly dnešní aktuality. Přeju vám úspěšný týden, ať se vám daří, mějte se hezky. No a těším se s vámi zase brzy na viděnou v mém videu na mém facebookovém a youtubeovém profilu. Mějte se hezky.